Ondro, vítám tě ve Spartě už oficiálně, protože ty s klubem trénuješ už řekněme nějaký půl rok, takže předpokládám, že pro tebe teď se v podstatě nic nemění, ale každopádně jaký jsou pocity, když už teď můžeš říct, že jsi Spartan? Tak děkuji za uvítání. Já myslím, pro mě samozřejmě, pro každého kluka z České republiky je Sparta nejvíc a ne moc klukům se poštěstí hrát vlastně za největší klub v zemi, takže určitě jsem za to rád, protože Sparta má velkou historii, hodně úspěchů za sebou, takže jsem určitě spokojený, že mám smlouvu na 4,5 roku a doufám, že Spartě pomůžu samozřejmě hodně trofejím, titulům a že se bude dařit celé Spartě. Ty jsi sem v rámci své rehabilitace a tréninku docházel v podstatě každý den. To znamená, že u tebe vlastně odpadá taková ta aklimatizace, zvykání si na prostředí, na nové spoluhráče. Bereš to tak, že tohle je tvoje výhoda? Tak já hodně kluků jsem znal, když jsem přišel vlastně v létě první do kabiny, tak dá se říct, že jich 80-90% kluků jsem znal, takže pro mě to problém nebyl. Já teda nemám problém nikdy s aklimatizací, že docela zapadnu vždycky všude, jsem zapadl i v zahraničí v klubech, takže ale samozřejmě je to určitě výhoda, že už jsem tady nějaký pátek a vím, jak to funguje v klubu, jak fungují kluci, jak to celý realizační tým, takže určitě výhoda to je. Řekněme, jak se o tebe Sparta a vůbec zaměstnanci tady klubu postarali při té rehabilitaci, přestože vlastně situace byla taková, že ty jsi nebyl hráč Sparty. Tak jak jsem to říkal na tiskovce, tam já si nemůžu stěžovat, všichni do toho dávali maximum. Jak celý realizační tým, tak kluci v kabině starali se o mě, kdybych smlouvu měl. I když jsem ještě potom spolupracoval s jinýma trenérama, s Petrem Brabcem a s Alešem Kaplanem, to jsem ještě dojížděl po trénincích Sparty vlastně na druhou fázi. Ale musím říct, že se tady chovali ke mně velice dobře a i to vlastně potom rozhodovalo, že jsem dneska podepsal smlouvu. Jak se těšíš na spolupráci se svými novými spoluhráči na hřišti, protože vy jste se potkávali především jenom v tréninku, taky v posilovně, ale předpokládám zápasy, to bude něco úplně jiného. Ty jsi měl možnost ty zápasy sledovat, tak jak se těšíš na to, až budeš moct konečně nastoupit za Spartu? Tak samozřejmě se těším, protože, jak říkám, rok jsem nehrál pomalu, takže už určitě mě nohy svrbí a těším se, až tady nastoupím vlastně před spartianské publikum a že mají výborné fanoušky, co fandí celý zápas, tak určitě tady z toho pohledu se těším velice.